Děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás srdečně přivítal na naší konferenci, která se tedy týká klientelismu a jako hrozby pro demokracii a tržní prostředí. Hned v úvodu mi dovolte, abych poděkoval všem našim hostům za jejich odvahu a ochotu vystoupit zde v parlamentu na téma, kterému se, řekl bych, obecně politice spíše z různých důvodů vyhýbají a mám za to, že ho nechtějí moc řešit. Také chci poděkovat vám, všem účastníkům, že jste našli čas a přišli jste dnes do Senátu a zároveň se omlouvám všem těm, koho jsme museli bohužel z kapacitních důvodů odmítnout. Možná nás sledujete alespoň v online přenosu. V poslední 1,5 dekádě sledujeme stále sílící rozdělování české společnosti a také polarizaci politiky. Mám za to, že v této souvislosti stojí za pozornost nedávný průzkum organizace Globsec, který odhalil jednu, řekl bych, velmi znepokojivou skutečnost. Na dotaz, který průzkum prováděl, 33% občanů České republiky souhlasilo s tvrzením, že totalitní režim bez regulérních voleb by byl dobrý pro naši zemi. Podobně ze zemí bývalého východního bloku odpověděli slovenští občané a také rumunští občané. Těch bylo o něco více, asi 36%. Pro srovnání na stejnou otázku v Estonsku odpovědělo pouze 5% občanů. Z těchto čísel se domnívám, lze odvodit, že velká část populace přestává demokracii jako takové a demokratickému způsobu vlády důvěřovat a přiklání se k jiným alternativám. V souvislosti s tím se projevují sílící tendence k volbě extrémních a někdy radikálních řešení. To alarmující oslabování důvěry v demokracii je nepochybně výsledkem nejrůznějších společenských jevů, kterými se dopodrobna zabývají sociologové, politologové a jiní sociální vědci. Na to, proč se tak děje, samozřejmě neexistuje úplně jednoduchá odpověď a všichni dobře víme, jak se o tomto problému dlouho diskutuje a hledají se různé závěry. Velký vliv však obecně na vnímání vlády a režimu má podle mého názoru také ekonomická situace občanů. Tu nepochybně ovlivnily i poslední vážné krize, jako byla ta pandemická, bezpečnostní a také energetická. Je naprosto zřejmé, že těmto krizím se nevyhne žádná země, ale je na místě se alespoň v tom evropském kontextu ptát, proč se zrovna Česká republika s těmito krizemi vyrovnávala relativně obtížně. V České republice jsme mohli sledovat vysoké zdražení potravin, pohybovali jsme se na předních příčkách v cenách energií a sužovala nás také jedna z nejvyšších inflací v Evropské unii, což mělo pak řadu dalších důsledků i pro rozhodování státu. Bylo velmi zřetelné, že zatímco drtivá většina společnosti, reprezentovaná širokou střední třídou, v krizi ztrácela a několik předních českých miliardářů a jejich korporaci oproti předešlým létům své zisky naopak násobily. Tuto situaci můžeme považovat za výsledek působení neviditelné ruky trhu a přičítat jí daným
ekonomickým silám a řekl bych možná ekonomickým zákonitostem. A můžeme také tuto situaci považovat za jakousi přirozenou a nevyhnutelnou danost. Na druhou stranu je legitimní ptát se, zda některým negativním jevům, kterým jsme byli svědky, nemohla česká politická reprezentace dlouhodobě předcházet, nebo zda dokonce nebyla v některých ohledech jejich součástí. A je také vážnou otázkou, zda ty poslední krize a jejich důsledky nepoodkryly hlubší strukturální problémy naší demokracie. V minulém roce jste si možná všimli, že v časopisu The Economist byl publikován žebříček zemí podle míry takzvaného crony capitalism. Termín je možné do češtiny přeložit jako kumpánský kapitalismus nebo, chcete-li, klientský kapitalismus. Stručně lze říci, že tato analýza, kterou The Economist předložil, vypovídá o tom, v jakém poměru je majetek nejbohatších jedinců dané společnosti generován v ekonomických odvětvích, jež silně ovlivňují regulace státu a tím i politická rozhodnutí, ku majetku těch, kteří naopak podnikají v odvětvích, na které rozhodování státu tak přímý vliv nemá. A pozoruhodná a zároveň šokující skutečnost je, že jsme se v tomto žebříčku ocitli v rámci hodnocených zemí hned jako druzí, a to za silně oligarchickou ekonomikou, jako je Rusko. Takže Rusko bylo první, my jsme byli druzí. Například náš soused Německo byla až na 37. místě v tomto žebříčku. Já mám za to, že výsledek této analýzy můžeme hned odmítnout jako nějakou metodologickou slabost, nebo snad dokonce někteří můžou považovat za, a berte to prosím s rezervou, pomluvu České republiky ze strany redakce časopisu The Economist. Ale na druhou stranu nás může vést také k vážnému zamyšlení a tato data bychom měli brát vážně. On totiž tento výsledek logicky vyvolává další otázky. Je-li klientelismus zhoubnou nemocí demokracie, jak na tom je vlastně naše společnost? Jak na tom jsme my? Jak se to vlastně přihodilo, že se řadíme na špici první desítky zemí, které nelze považovat za vyspělé demokracie, mezi které se, jak doufám, všichni chceme počítat. A také se počítáme. Co takové umístění ve skutečnosti vypovídá o podobě našeho státu, kvalitě naší demokracie a jak to souvisí s charakterem také naší ekonomiky? Jinou otázkou může být, je-li klientelistický kapitalismus založen na úzkém propojení nejbohatších miliardářů s politickou reprezentací za účelem ohýbání pravidel ve prospěch soukromých zájmů na úkor společnosti, co pak takové umístění vypovídá o fungování naší politiky? A je vůbec možné s tímto stavem něco dělat? A máme usilovat o to, abychom se posunuli do jiné kategorie zemí a už jsme se v tomto žebříčku ocitli úplně na jiném místě? Je-li nám demokracie milá, mám za to, že je naší povinností klást si tyto otázky a mnoho dalších jiných. Je také naší povinností hledat na ně odpovědi a v politice konat tak, abychom demokracii zlepšovali a tak posilovali důvěru občanů v ní. A to je také smyslem té dnešní konference. A považujeme-li Senát Parlamentu České republiky za pojistku demokracie, mám za to, že se dnes nacházíme na tom správném místě. Ještě jednou mi dovolte, abych poděkoval všem přednášejícím
vám účastníků a věřím, že to pro nás bude čas přínosný a také inspirující. A můžeme se pustit do toho.